Dobrý den, tak ta škařice se blíží. Jedu na nějaký rozbruslení, vole, každej si dějte, co chcete, vole. Bohužel ty informace od nich chodí, tak řekl bych, po africky. Šmarja, když chcete střídat, se nepřerušuje, tak co čumíš furt? Nejpraktičtější a nejdůležitější pro vás je, kluci, vzít si špunty do uší. Já se to fakt ale nedotknu, kurva! Protože pětkrát denně svolávají z mešity k modlitbě. Zloky here is not famous. Teď mi nerozumí, proč jsi směl. He is stupid. Actual the time. What is your favorite food in your country? It's svíčková. To the offensive zone, first must come the puck. أول واحد يدخل هو اللي عنده لا غوندال. دي سي شوليف. Bude mít dost velkou kliku, jestli se nikomu nic nestane. Já jsem z toho úplně vyndaný, ty maračany. Mám ti říct, jak můžeš hrát hokej, když jsi tlustej. Tak může jít, jak může hrát to hokej, když je tak blbej. Tiki! Taka! Tiki, taka, tiki, taka! Simo! Simo! Ma trauč! I want to shoot him, but it's I know, noble. But don't do that in Czech Republic. With oh, your yeah. face. Oh, yes, of course. When you want to kill someone, you don't tell him. You don't.